Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na druhý díl Umbrella Academy s podtitulem Dallas. Je to autorská superhrdinská série, za kterou stojí Gerard Way, frontman My Chemical Romance a krestýř Gabriel Bá, kterýho můžete znát třeba z výborného Daytrippera. Pokud vám jako Umbrella Academy vůbec nic neříká, první díl vás minul, tak je to týmovka, která je námětem podobná X-Menům. V minulosti takový výstřední boháč shromáždil skupinku děcek, který měli superschopnosti a začali trénovat jakoby do týmu, který bude zachraňovat svět. Jenže jak ty děcka rostly a začaly s nima lomcovat emoce, tak tam vznikaly víc a víc konfliktů a Umbrella se rozpadla. No a první díl byl o tom, že poté, co ten jejich jakoby zakladatel zemřel, tak oni se sjíždějí už co by dospěláci do toho jeho sídla, kde vyrůstali. Ta skupinka je taková jakoby dysfunkční rodina, takže se k sobě zase trošku hledají cestu a musí zachránit svět před velkým zlem, který se tam jako chystá. Jako mělo to fajn nápad, i byť to provedení místy skřípalo a Gerard Way byl místy takový jako zkratkovitej. Dvojka je na tom, jak po stránce scénáře, tak po stránce kresby mnohem líp. Děj teďka není tak přímočarej, je naopak jako mnohem víc chaotičtější, k tomu se za chvilku dostanu. A jeho ústředním tématem je cestování v čase a že události v Dallasu, významný milník americké historie Kennedy. Víc si tady jako budete muset přečíst sami. Jako já, když jsem to četl, tak jsem měl pocit, že Gerard Way je jako děcko, který jste pustili do hračkárny, jo? Že on nedokáže moc udržet jednu myšlenku a pobíhá od jedné hračky ke druhé, chvilku si s ním jako hraje a pak ji zase zahodí. A díky tomu, nebo to je zároveň výhoda i nevýhoda té Umbrelly, jo? Protože v každém sešitě na vás vyskočí něco nového, co nečekáte, vůbec netušíte, kam ten příběh bude směřovat. Chvilku sledujete skupinku dětí, jak bojují proti oživlýmu památníku Abrahama Lincolna, střih, pak tam máme malýho kluka, který s AKčkem likviduje elitní agenty, kteří cestují časem, střih, máme tam vojáky ve Vietnamu, kteří se snaží tuhletu válku zastavit velmi podivným způsobem, střih a další věci. Ten Gerard Way vás prostě nešetří, každou chvilku tahá z rukávu jako nový triky, vždycky se vás snaží ohromit a daří se mu to, má tam dobrý hlášky, má tam jako správně bláznivý postavy a fakt jako vůbec netušíte, co z toho vyleze, což je na tom komiksu super a je to takový jeho trademark. Určitě má to samozřejmě ale i stinnou stránku a to je fakt, že jak ty věci jsou jenom tak naťuknutý, tak nic není dotažený úplně do konce. Jo, je tady spousta věcí, u kterých bych chtěl vědět, jak to s nima bylo dál, co se vlastně stalo a Gerard Way vám na to odpověď nedá. Je možný, že se to objeví v nějakých dalších dílech, ale spíš bych asi řekl, že ne. Prostě je to takový jenom naťuknutí, tady se chvilku pohraju s tímhletím autíčkem a jdu dál a holci to čtenář bude muset domyslet. A to se týká i charakterů, s kterýma se tady pracuje velmi málo, pokud vy neznáte nebo si nepamatujete ty postavy z té jedničky, tak máte prostě smůlu. Ale i když je to hromada vlastně takových jako krátkých scének, které kolikrát se ani netýkají toho velkého příběhu, tak ten jako drží pohromadě, bavil mě a byl jako dobrý. Hezky k tomu sedí i ta kresba Gabriela Bá, s kterou jsem měl v prvním díle problém, ona tak jako furt na mě působí trošku minilovsky a je to kresba, která mě fakt jako nesedí k superhrdinskému komiksu. Ale právě dvojka není ani tak jako superhrdinský komiks. Máme tady sice postavy, co mají schopnosti, ale je to mnohem víc fakt taková jako podivnost, takový bizár, ale třeba některé ty Hellboyovy povídky. A když už tam dojde na akční scénu, tak tam je třeba jako jeden, dva velký panely, kde se vám objeví ta hrozba a spíš jsou takový jakoby statický a spíš si jako užíváte to, co se tam zrovna děje. Ale takový jako okostýmovaný mlátičky, to tady není a tahle poloha tomu Gabrielovi jako sedí. Takže Umbrella Academy já ji za sebe doporučuji, je to úplně jiný superhrdinský komiks, než co tady třeba vychází u Marvelu a DCčka. Je hodně uspěchaný, hodně sází na to, že vás chce šokovat, že nedoříkává věci naplno, že si prostě tam musíte něco domyslet. Má chybky, ale má jako věci, které jsou zase super a hod záleží, jak vám tohleto sedne. Tak to byl Dallas, já se budu těšit zase u dalšího videa. Díky, že jste koukali, dejte odběr, komentář a komiksu zdar.